Praha. Pavlova. Jo, IP Pavlova. To jsme si vrátit na zpátek. To se přijeli. Links und halb kilometr. Jo, je to... Left or right? Destro o sinistra? Left or right? Ale Destra. Ok, IP Pavlova tam, zpátky. Jo, na zpátek. 8 km. 8 km. 8 km. 8 km. Půl, 500 metrů. Sì, Pavlova. IP Pavlova, to je kousek, malinký kousek. Jo, je to tam, jo? Na zpátek. Ok, thank you. Cosa c'è? Questo proprio manca inglese. Tu sei male. Lui è che cazzone. Vabbè, ok, due. Due Pavlova. Ok. Thank you. Ale no left. No, le. Right. IP Pavlova je druhý semafor. Due semafori. A dole, IP Pavlova je doleva, to je celé to je náměstí, plac. Rozumíš? IP Pavlova je náměstí. Metropolitana. Metropolit. To nevím. Aspetta, dammi questo cosa. Pavlova. No to je ono. Pavlova. Hotel Patti. Pavlova. Via Damas. No to není, tady to je to, my jsme teďko tady. Jsme tady a tady je IP Pavlova. Druhý semafor. Three. O tu. Odtud to jsou dva na IP Pavlova. Na IP Pavlova je toto. Toto je IP Pavlova. A je to druhý semafor. No, tre semafor. Due semafori. Dove sta andando? Fallo un chiamata. No. Andiamo. Salite in macchina. Já vás tam zavedu na IP Pavlova, to není problém, to je 200 metrů. Barreto, facciamo un chiaro. È un passaggio. Perché? S váma? Ne. Tak já si k vám... Arrivo.